Lidi, vítám vás u mého nového videa a dneska budeme mít takovou mini recenzi nebo spíš ukázku tapety vánoční odpočítávání. Napíšete si odpočítávání dní do Vánoc a vyhledáte hnedka tu první tapet. Ty druhé dvě jsou takové horší, se mi zdály, mají i horší hodnocení, třeba 33,9, 4,1, 4,4, 4,4, ale tahle je fakt luxusní. Sice teda potřebujete premium verzi, abyste měli trošku lepší a jdem na to. Teď jsem to vlastně otevřel, komentáře k tomu byly fakt jako výborný a jako fakt luxusní apka. Dáme prvně settings. Abyste viděli to nastavení. Můžete dát ten stromeček, ale to potřebujete to premium verzi, což jako odhaduji, že to je na 95% za prachy. Jen tak se mrknem, ale... No, asi se nemrknem. Asi se nemrknem, no. Nevím, ale určitě to jako je peníze, no. To je jedno. Tak jako, jako nevím, jestli by se to vyplatilo, ale ne, asi ne. No tak máte tady ty koledy, což je úplně luxusní. Máte tam sice jenom ty tři, ale když budete mít samozřejmě to premium, tak jako máte jich víc, tady more. Jingle Bells, We Wish You a Rudolf. Play Stop si to můžete... Single ne, to nedoporučuji, protože třeba na to omen zmáčete a začne to hrát prostě, joj, fail. No, takže jako ten double doporučuji. Jo, tady to je jako úplně jako nastavení přímo do toho. No, tak teďka se přesuneme přímo do té krásné tapety. Vypadá to fakt výborně. Úplně jako, když jsem to našel, tak jsem byl fakt rád. Jen teda má to takovou mini nevýhodu, takový failík v tom, že to trošku žere baterku, jako celkem slušně. Jako hodně, no, takhle. Co bych vám nalával, jako dost to žere tu baterku, ale jako, jak vidíte, vypadá to celkem dost dobře. Je tam takový stromeček, různě tam ty barvy tak nějak blikají a prostě jako je to fakt krásný. Sněží tam, abyste si odemkli vločky, tak potřebujete samozřejmě zase tu premium verzi. Jak vidíte, jsou tam teda dny, 22 dní, 6 hodin, 55 minut, no teď je už 54, 50 sekund za chvíli. No a jako je to fakt pěkný, když na to stisknete, tak si udělá takový krásný onostor a zase to dá jako do sebe. A pozor, poslouchejte. Dokonce to umí hrát koledy, to je úplně úžasný. To je prostě luxusní. To je americký koledy, ale boží, pak jako... luxus. To si pustíte, vypnete mobil, to nevím, jako netestoval jsem to, ale vy na to nebudu, že by si mi nehožil toto nejdo. Hodíte to do skleničky, protože ve sklenici to líp hraje. A tak jako pokud máte hodně dobrý reprák, což jako já celkem mám, jako jde to. Nevím teďka, jestli je slyšíte, protože to hraje celkem silně. Dokonce to dají regulovat. Já to mám tak na nějakých 75%, abyste mě slyšeli. To nevím, jestli uslyšíte, tu koledu, ale snad jo. No, ty, já zpívat neumím, ale jako výborný, to jsem fakt jako spokojený, ty varo, luxusní, fakt stahujte, je to hlavně free, to je. Na Vánoce je výborný, nebo předvánoční čas, respektive. Pak jako doporučuji stahovat, opravdu. Jakmile se mrknete na to video, tak tam šupněte ten like, odběr, to tlačítko zničte.
tím odběrem a s tím lajkem. A budu se s vámi muset rozloučit. Určitě stavujte tuhle tu aplikaci, si to teda žere trošku tu baterku. A budu se muset rozloučit. A šťastné a veselé Vánoce. Čau.